otázka. Jsi od toho 4. Volník sliček je schopný, když opravdu se do toho pustí, když jako je velký a má jako tak ten křeští plus velký a má jakoby prostor, tak zase ten otěvěče je na křeště půl tuny obilovin. Chápeš to? Půl tuny křeček. Jako jak se maximum přijde. Musíš být jenom ten křeček na křeště a 200 nebo 300 kg zrádla. To musí být. Si dává to.